Zdar všichni zdraví, já se ten vítejte zpátky na mém kanále, dneska si dáme Shadow of Mordor. Je to takový Assassin's Creed z Pána prstenů, takže co chtít víc? A ukážu vám to. Mám tady rozehranou hru, protože jsem to nějakou dobu hrál, ani jsem to vlastně nechtěl dávat na kanál, chtěl jsem si to hrát jenom pro sebe, ale Nexu mi řekl, že ho to docela zajímá, tak si myslím, že by vás to mohlo taky zajímat, tak z toho bude gameplay. Tak. Vlastně celý příběh je postavený na tom, že vy nejste tenhle elf, vás a vaši rodinu vlastně zabili a udělali takový rituál, který vám jako nedovolí spočinout a vaše duše je uvězněná v Mordoru. Nicméně duše toho elfa je taky uvězněná tady v Mordoru a moment, já vám to ukážu. A abyste vlastně jako mohli spočinout, tak musíte se dostat vlastně k tomu kouzelníkovi, který vás zaklel a to se dostanete přes vlastně vysoce postavený orky, který musíte vyhledat a zabít. Tady ty jsem už vyhledal a zabil, tady ty warchiefy jsem taky zabil, tenhle by měl být se mnou jako spojenec, takže toho teda nechám zatím. A háček je v tom, že jakmile vás někdo zabije v této hře, Tak vlastně povýší. Takže když vy někoho zabijete. Takže vy když zabijete nějakýho orskýho vůdce a oni vás zabijou, tak ten skřet, co vás zabije, povýší a většinou zastoupí místo toho, koho jste zabili. Takže nevyplatí se umírat v této hře. OK, mám vysvobodit lidský zajatce. Mohla být sranda. Make yourself at home, Jalian. Tohle je rebelský camp, koukám, to vidím poprvý. Normálně se jako procházíme na pohodu po Mordoru. Opravdě nevím, kde je hora osudu. To jsem nějak nehledal, ani mě to nějak nenapadlo. Have you ever heard of Hithlis? It's toxic. A nebo Sauronova věž? Poisoning or. Jo, tyhle ty herby. One day, I want to be as good at torturing as the tower is. You want to know what pain is? A je to. Ježišmarja, neboj se, kámo. Brutální vražda. Toho se s třetí většinou bojej. Takže jo. Utek jak malý kluk. Tak, tady máme další kytku. To je vlastně pohled toho elfa, což je hustý, protože když se podíváte, tak on vidí v podstatě jako když si Frodo nasadí prsten, což mi přijde absolutně hustý jako. Many slaves for far less. Okay. Tyhle ty věže, co jsou tady, tak vlastně to jsou asi nějaký padlý věže nebo co, každopádně slouží jako rychlý přesuny po mapě, že mu na ně můžete kliknout a dát vlastně jako rychlý přesun a budete tam. Nicméně, Leap of Faith? Ne, do slámy. Pěkně jsem ho nabod, fešáka. Ajajaj, chudáci. Orkové slavěj, ty vole. Ale medík. No wonder this stuff burns so well. Pobodáme ho pěkně, tak. Jsem zachránil jednoho lidského skunka. Hlavně z toho nechlastejte kucí, ty vole. I'm surprised they can keep it down.
tu máš, vole? Vám, že se spoučil. Zmetku, vole. Ticho, vole. Hajzle. Ne, kámo! Ty vole, už jsem to měl skoro. Uslintaj, prasata! Dobrý den. Come with me. Come with me. Come on. Tak, tady máte nějaký ability. Tuhle chci, to se mi hodí. A tím, že jsem posunul čas teda, tak tyhle zase dostaly nějakou tu. Teďkon tyhle ty dva se mezi sebou poperou. Ten ho zastrašil. Takže vlastně dostal další power. A teďkon si myslím... Jo. A tenhle se posunul v žebříčku. A na jeho místo přijde podle mě někdo jiný. Jasně, ten se taky posunul, vejš. Na nějakýho kapitána. A tyhle ty stíny, tyhle ty jsou černý, protože nevím, jak vypadají. Takže nejspíše možná musím všechny pobít, abych se dostal tam, kam potřebuju. Nevím. Každopádně je to strašně zajímavý systém. A vyšlo slunečko. Au. Čekujte, jo. Ten elf jak ho ničí, ne? A teď se mu podíváte do mysli. A řeknete si, tak chci vědět, jak vypadá třeba tenhle. Ty vole, a prostě mu to vyčtete z mysli, ne? Hrozně ho mučí teď ten elf. Tak, to jsem vám chtěl ukázat. Prostě, že jsem to nemusel udělat, ale prostě se mi to líbí, takže je to v pořádku. Hlavně, že se šukou střelat překvapení se zhora! A čekujte, jo, co mi ten elf umožní udělat. Ouu, klasický vězeňský pobot. This is the end, my only friend. No tohle strašně pokropíme, jo, ale on je to... Berserk, takže to není dobrý. Takže vám ukážu, jak na berserka, jo. S tím vám pomůže elfík. Dobrý. A teď potřes! Žeru. A nebo můžete vypustit tu bestii tamhle tu. Tu mají skoro všude uskladněnou. Hele, máme ten vozejk. Pojď, kámo. Já vám ukážu, jak se to dá udělat jiným způsobem, jo. A vysvobodím tohle parchata. A teď radši uteču. Čekujte, jak je masí. Aha, tak už je po Katakorovi, ale teď tady jsou ty gůlové. Úplně vezmí ho za příčinění, v podstatě. Sváně si se zapálej, ty idioti. Nezapálej. Ale já ho můžu zapálit. Díky, kámo, ale nebylo to nezbytný. Strašně brutální hra, tyjo. Prostě je to pán prstenů, Assassin's Creed pánů prstenů, ale bude dost brutálnější, protože když jdete třeba po nějakým Warchiefovi, jo, a teďko jako vám to trvá a oni spustí poplach, tak je kolem vás třeba 20 skřetů a to nepřeháním. A to jste prostě v hajzlu, to musíte utíct, schovat se, počkat až to trošku jako utichne a pak zase jít do toho, jo, protože když je kolem vás 20 skřetů, teďko tam jsou ty brutální s těma dvouma sekerama, tak na ty nemůžete normálně útočit, protože jak vás punchnou, rozumíš, jo? Takže, jako mazec prostě, ty vole.
fakt skvělá hra. Hrozně, hrozně se mi líbí a hrozně ji miluju kvůli tomu, že je to prostě Pán prstenů. Ale neprůjď, já si jdu aktivovat věž, vole. Čumíš, kam to lezu, viď? Protože ta věž je rozbouraná, že jo? BAM, bitch! Je, tady bojuju s těma gulama, ne? To je super, že ten svět si prostě žije takovým jako vlastním světem. Svět si žije vlastním světem, to zní trošku blbě, ale je to tak. Je to, že je to jako takový, prostě není to mrtvej svět, no. Ty jo, jak ho nakopne. Myslím, že rádlo. No a cože, Hirgo, taking the damage, prostě se neumí brát, man. No, tady se každý zdí, vole, tak se nedivím, vole. Jo, to určitě, jestli jsou takový jako Tatey, vole, tak... Tak toho moc jako nevyprotekujou. Tak, teď na něj nasednu, libově. Teď ho musím skrotit. A je to. Klídek, prosím tě. Aha. Tak nic. Já musím bejt. Já na něm nesmím měc tady. Tak pojď se mnou, Fritole. Propouštím tě ze svých služeb. Tak nic. Tak zabíjej skřet tyhle libosti. Co by, že to byly gulové, nebo ještě nějaká větší prasárna? Jak se plíží, ne? Jak ubožák, prostě čekujte mě, ne? Úplně na pána si to... Ty ono jo, hele, Sauron. Wow. To jsem si nikdy nevšiml. Já tu mapu zas tak proběhlou nemám teda. Mně se líbí. Já bych řekl, že v tom případě skřeti nejsou takový dementi, jak to tak vypadá. Brutální kill prostě, to, vole, to je na té hře úplně jako megózní. Jo, já nemám abilitu, tyjo. Hele, tyhle ty asi nevím, asi stealthově, takže... Takže to uděláme následovně, vymasím to, co jde. To je fakt slepoň, ty vole. A bože. Strašně dobrý. Tak jdeme na ně, baby! Jsem tady! Pomůžeme našim kamarádům. Hele, brutální kill, ne? Ty vole, já tuhle hru tak miluju, ty vole! Ty vole, to je prostě žrádlo! Prostě pár prstenů, ty vole! Není, prostě já chci ještě lepší, prostě ať v tom pokračuju. Tohle je hra z roku 2014, já chci prostě Pána prstenů úplně jako mega. Schválně zkusíme na bísta, ty vole. Yes! Yes, ty vole! Ty vole, jsem jak Darth Vader, ty vole. A do hejzu. Už tam budem, baby.
Yeah! Paua! Papa! Papa Saurone! Aj, srazili jsme Sauronovi hlavu, už po několikátý. Upsíš! No a je to! Svět je zase v pořádku. There is a hidden tunnel to the Black Gate. Aaron, it's time. Goodbye, my friend. Papa. A nejsme kámoši. Od když jsme zase kamarádi, ty vole. Jednou s ním někde bojuju a hned jsme kamarádi, ty vole. Jo, tady ten náš kámoš. Toho jsme dosadili jako jednoho Warchiefa. On je jediný poslední Warchief. All except me. Warchief Ratbag. Fortunately, you are still alive. Now, bring me the head of this grave walker. To jsem já? Claim the head yourself. On zabil mimochodem moji ženu a syna. Mimochodem tenhle ten pán mi vlastnoručně podříz krk. Dík za zpátky za můj meč, vole. Hovno, vole. S tebe udělám, ty vole, tady lempla největšího. Všichni orkové se ti budou na dosmrti smát, kámo. Brať mi meč, šmejde, vole. Si musím vybudovat, jakoby, abych měl ten ohnivý meč a pak na něj můžu zaútočit. Takhle, vole. Woo! Skvěle! Ne, je to lightest sweet. Usekni mu hlavu, usekni mu hlavu, usekni mu hlavu. Co tam dělá ten... Jak tam čeká chudák, ty vole. Tam stepuje, co mám dělat, co mám dělat, mám opíchnout dozad, nemám opíchnout dozad, mám opíchnout dozad. Tak teď by mě to mělo vysvobodit. Aha, tak to není konečná. A ty jsi jako kdo? Jsi moje nastávající žena, nebo co? My name is Lothario, from the Sea of Nernan. A? Co to máš za Gladius v ruce? And here you are. Tvoje máma byla fakt dobrá. Well, Lothario from the Sea of Nernan. You should have stayed where you were. Nernan is long and treacherous. Ale já jsem v Mordoru. Já nepotřebuji s tebou do nějaký země zaslíbený, vole. Já jsem v Mordoru, tam já patřím, vole. Zabíjet orky a tyhle ty... Skoro... Skurhaje. Spíš na zgůly. Utíkej, děťátko, utíkej, vole. Každopádně... Tohle bude všechno z dnešního dílu Shadow of Mordor. Doufám, že se vám díl líbil. Jestli jo, dejte like, určitě mi to napište do komentů, že se vám díl líbil. A když tak bych udělal další, jinak to budu hrát sám pro sebe. Hra mi přijde fakt skvělá, protože za první miluju Pána prstenů. A za druhý prostě je to jako Assassin's Creed, ale daleko, daleko prostě se mi zdá akčnější. Tím, že vlastně tam jsou ty souboje jako takový prostě se spoustou... Vy jste neviděli ty pravý velký souboje, ale prostě jsou takový. Doufám, že se uvidíme u dalších videí, zčekujte další videa moje. A mějte se, čau.